Dobrý den, jsem Lucie Bukovianová z realitní kanceláře Reality 11. Ráda bych vám představila krásný rodinný dům na opravdu klidném místě s úžasným výhledem. Dům zkolaudovaný v roce 2012 se nachází v obci Velký Rybník nedaleko Karlových Varů. Tak pojďte a společně se mnou se na něj podívejte. Rovnou z obýváku vyjdete do místnosti, která je určena k relaxaci. Kromě sprchového koutu, sauny a bazénu, tady zbývá stále dost místa, třeba pro masážní lehátko nebo vířivku.